My jsme ten náš statek koupili v roce 2000, byl ve velmi žalostném stavu. A už tehdy nám bylo jasné, že to, co se tady dělo v předchozích desetiletích, nebude jednoduché napravit za ten náš krátký lidský život. Začali jsme tím, že jsme opravovali naši chalupu, která je kulturní památkou. Celá farma je zařazena v systému ekologického zemědělství. Hospodaříme na 80 hektarech. 60 hektarů tvoří trvalé travní porosty, to znamená louky a pastviny. 20 hektarů tvoří orná půda a část tvoří ovocné sady. Na orné půdě pěstujeme obilniny, jako je oves, pšenice a ječmen. Na travních porostech, krom toho, že vyrábíme krmivo pro naše zvířata, tak paseme skot. Každý rok produkujeme i jihněčí maso v biokvalitě. Tím, že se orientujeme na chov skotu a velkou část naší zemědělské půdy tvoří pastviny a louky, tak nemáme takové problémy s erozí, ale přesto máme část zemědělské půdy, která tvoří orná, a zde se snažíme tyhle problémy řešit vhodným osevním postupem. Protože máme dobytek, tak potřebujeme jetel a vojtěžku na výrobu krmiv, na senáž. To znamená, pro nás do osevního postupu je velmi vhodné zařazovat jeteloviny a po nějakých 2 až 3 letech, kdy využíváme právě jeteloviny pro výrobu krmiv, můžeme zařadit na 2 až 3 roky obilninu. My jsme za 10 let vysadili přes 4 kilometrů stromořadí a na podzim 2020 jsme využili i té složité covidové doby, kdy jsme najali studenty a vysadili jsme přes 2 kilometry ovocných stromů na našich lukách a pastvinách. Rozdělili jsme si tak pozemky, což nám pomáhá třeba při manipulaci s dobytkem. Pásy asi o šířce 2 metrů pod těmito stromy nesekáme, záměrně necháváme vzniknout nové meze. Ten tlak zvěře je ohromný a pokud všechny ty výsadby nejsou kvalitně ochráněny pletivem a dřevěnými kůly a nejsou každoročně minimálně v dalších 10 letech kontrolovány, případně opatřeny ochranným nátěrem, tak životnost takové ale je nulová. Přirozenou součástí všech těch liniových výsadeb jsou berličky, které slouží jako odsedávky pro dravce. To znamená, ta vlastní výsadba je nejen chráněna proti tomu, aby dravci lámali špičky těch stromů, ale především dravci nám pomáhají redukovat stavy hrabošů a drobných hlodavců. Ten hlavní přínos měla být krajinotvorba a vytvoření nového životního prostředí pro ptáky, pro drobnou zvěř, jako jsou zajíci. A korob ve bažanti, to, co vlastně z té české krajiny už postupně mizí. Vedle liniových výsadeb část dotačních prostředků byla použita na dosázení starých ovocných sadů. Opět se jednalo o staré ovocné odrůdy, vysokokmenné, a doplnili jsme odumřelé, vykácené nebo vytrhané stromy, které zde v minulosti rostly. Výsadba listnatých stromů byla financována ze 100% z programu Péče o krajinu a z programu Obnovy přirozených funkcí krajiny. A z těchto stejných 2 programů byla i 100% financována výsadba ovocných stromů na našich soukromých pozemcích u nás na farmě. V naší moštárně zpracováváme především regionální ovoce. Vyrábíme přírodní mošt. Ten mošt je neředěný, neslazený, nefiltrovaný a především není chemicky konzervován. Je pouze šetrně pasterizován, vyrábí se v 10 příchutích. Prodáváme přímo ze dvora. My jsme chtěli hospodařit v systému ekologického zemědělství od začátku. Pro nás to není věc, která je nějakou extra novinkou. Je to pro nás návrat ke kořenům, tradicím, tomu, jak hospodařili ještě naši dědové a naše babičky. Bylo to tehdy naprosto přirozené. To znamená, dokázali hospodařit bez chemie, bez jedů a bez látek, které ničí životní prostředí a postupy, které nezabíjí živé organismy, které jsou okolo nás. Jsem samozřejmě realista a vím, že je třeba nakrmit veřejnost a že poptávka po potravinách stoupá, ale přesto se dá dělat zemědělská výroba šetrně, dá se postupovat vždycky s nejmenšími riziky a není pravdou to, co se vykládá, že ekologičtí zemědělci neprodukují potraviny a že to jinak nejde. Je to pouze jiný systém, který je založen na principech, který respektuje přírodu, který se snaží používat co nejméně zásahů typu postřiků
a který ve svých důsledcích znamená to, že necháme krajinu v mnohem čistějším a zdravějším stavu především pro naše děti a umožníme jim žít důstojně v čistém prostředí a ne pouze uprostřed rozsáhlých lánů, které jsou vyprahlé, sterilní, kde nic nežije. Biodiverzita, čili česky řečeno pestrost, je investice, která se určitě vyplatí. Není to věc, která se dá měřit pouze penězi a která se dá měřit v nejbližší době. Ale každý zemědělec, který se chce chovat jako hospodář, tak mu musí záležet na tom, jak vypadají jeho pozemky, co na jeho pozemcích žije. To, že bude mít rozdělené pozemky, že mu budou v mezích žít koraptve a že na stromech se bude rodit ovoce, které může zpracovat nebo část může nechat právě třeba i pro zvěř, je vlastně takový uzavřený koloběh. Na pastvinách jsme vybudovali menší důně a dále jsme vybudovali naše největší vodní dílo, a to je 1,5 hektaru velký mokřad. Když jsme vlastně rozšiřovali farmu a scháněli jsme zemědělskou půdu, tak se naskytla jedinečná možnost koupit si od státu i pozemek tady v okolí, kde právě stojíme, který měl tehdy 5 hektarů. A protože vede podél bývalého potoka a dnes meliorační strouhy, tak už tehdy jsme měli myšlenku, že bychom rádi tady vybudovali nějaký mokřad nebo rybník, který by zadržoval vodu a který by sloužil i pro zpestření krajiny a zvýšení biodiverzity. Co bylo velmi pozitivní, že všechnu tu rašelinu, kterou jsme vlastně vytěžili, tak jsme použili na ornou půdu na pole, které tady je hned vedle nás. A vlastně těch 12 000 kubíků kvalitní rašeliny, která je zdrojem organické hmoty, jsme vlastně zaorali do zdejší těžké červeno země a když jsme si dělali teď rozbory půdy, tak máme přes 5% obsahu organické složky, což je úžasné číslo a my jsme vlastně tím spojili ten náš záměr vytvořit místo pro přírodu a i s tím naším zemědělským hospodařením, že jsme si zkvalitnili vlastně půdu pro nás a především pro naše potomky a tahle půda dokáže i sama o sobě zadržovat mnohem více vody než ta jílovitá, která tady byla předtím. Smyslem bylo skutečně věnovat přírodě část krajiny a vytvořit tady podmínky pro život spoustě živočichů, ať už žab, ptáků, ale i savců, protože po pár letech, dnes je to vlastně 6 let, co tohle dílo je hotové, je tady stabilní populace bobra evropského, vrátili se vodní ptáci, jako je křástal vodní, hnízdí zde poták pochop, lítá sem vlastně poblíž hnízdící orel mořský, vyvádí zde mláďata labutě. Už po pár letech je vidět, jakou stále příroda má sílu a že stačí poměrně málo. Stačí vytvořit podmínky a ona si dokáže už poradit. Tohle je příklad toho, že se dá vytvořit dílo, které slouží nejen přírodě, tak jak jsme ho chtěli my, protože jsme ornitologové, ale pro mě jako pro zemědělce má samozřejmě ten mokřad význam, že je pro mě zdrojem vody, ať už kdybych chtěl napájet dobytek, nebo kdyby jsem třeba poblíž chtěl používat vodu pro závlahu třeba tady vysázených stromů, ale je tady i efekt jakoby pro veřejnost, protože spousta lidí, kteří se jedou na výlet, ale i místní a chalupáři, kteří vlastně žijou u nás ve vesnici, tak dneska ten mokřad je místem, kam se chodí na procházky s dětma, kam se chodí v horku člověk zvlažit, udělat si zkrátka hezkou chvíli v přírodě. Jsme rádi, že tohle dílo bylo podpořeno z ty procenty finanční podpory a je málo projektů, které mohou být podpořeny 100%. Voda v krajině je jedním z nich. Změna českého zemědělství je velmi složitá, protože vlastnická struktura je naprosto odlišná od situace v zahraničí. Přesto by nám prospělo, kdyby jsme hospodařili na menších pozemcích, na menších plochách a kdyby vlastníci zemědělských pozemků se starali o to, co se na jejich půdě děje, aby dohlíželi na to, jaké osevní postupy hospodář používá a aby se zajímali o to, jak se s jejich půdou hospodaří.